ainda só vai parar. É, minha indução vai parar. Co zase dělá ten vočerala nade mnou do fundy? Nebyl tam týpek nebo byl? A jo, byl? A! Kámo! Já jsem vzal to SMGčko ani. Ty seš nula! Já! Prosím, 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 prosím! Jo! To co bylo za hráči do píči, jež jsi nejhorší, kámo, odinstaluj to, ty kokot. Já naše Drayden ram po 20. Mně se nevzal to SMGčko vyjebaný, kámo. Nechápu proč. Já ho mysnu. To je vtip ta hra. Proč chodil jak zasranej zombík, kámo, z nějakého Left 4 Dead, ty koko, ten týpek, to co je za glitch, jako. Ne, on kolika těla si divize. To zní jak vůbec nevím. Ale reálně ty divize jsou úplně hovno legit. Co ten matchmaking stejně na tom dále. Poradíš jak dá čempa? Jo. To byla přihlácená na hra, neptat se lidi jak dá čempa. Nemáš zač. Jak mě hitnul, má v píči. Full sicko mod, ok, nice. Vyšlo to, a Rotrak jsem látal, fakt ne. Pazavan, ten nejlepší je dložit jako. Jestli seš dement ležit. Tak mě nabít ještě, prosím. Kolik zněl, prosím, 20, 50, nice! Ještě někdo? O! A tak víš, že ty slyšíš pavučina, neleží ten týpek 40 metrů od tebe. G29 jsem koupil. Budu mít Valve Index. Mám to asi... To mě asi přijde jak nejlepší VR, co jsem se takhle vzal do píče, no. To je dobrý dílej, dobrý díl je na prvce, dobře, banger, banger, je, na první? Fuck out. Skáp, ty kurvo. Hoši, co mi to sem nosíte, ty vole. Za poklady. Ne, nevím, jestli mám zahodit, já jsem GTA Planeta, budu letovat, ale... 30?
OK, v klidu. Můžu dát formula. Ani tam jsou totiž ta. Ani tam jsou. Chat, potřebuji vysvětlit. Ticho, dobrý. Je pořád Forza v Game Passu na Xboxu? To je za zvuk. Je tam pořád Forza? Jo? OK, no počkej. Takže to znamená, tam jsou i formule totiž. Díky, bočus. Tam jsou i formule, ne? Nice, no, tak já koupím Game Pass. Kolik to stojí? Dostají 30 korun, ne? F1 2.19, tak to je jedno, že jo, to je pičaky. 2.19 je pořád v klidu. 5 euro? 3 euro? První měsíc 30 korun. No, tak to koupím a to je na dlouho, na 3 měsíce mám ty hry, ne, myslím. A nebo oni se změní. Po nějaký době. Oni tam rotou, ano, to funguje. Ježiš, pojeb se legit, tohle fuck. 2 měsíce. Kámo, jebemu. 2 měsíce, no až tak to stačí, to je free, to je akorát. Typečko, nevadí ti, že se třeba tady dostala heal. A dost, kámo. Kámo, dobrý! Ježiši Maria, uvědom se je. Tak to stasuje. Kámo, dobrý mluv. Můžeme zdat, jo, hned. Ty kurva. Ne. To stačí na 2 měsíce. No, Forza Formula a ještě chci koupit nějaký to, nějaký car simulator na tom. Na Steamu koupím. Jakože podle, jako reálný. To ne reálný, ale reálný. Dobrý, ještě, že ten hráč je totálně mimo, co bylo, kámo, za týpka. Já budu hrát jak ze strana 0, možná tak, no. Ježiš, já jsem 0 legit. Ježiš, umři, prosím. Čet, držte obu. Já nahrál brokovnice. Kámo, já nehrál broky, chápeš, že jsem dostal od začátku season, nehrál jenom SMGčka. Jsem prostě ztratil s aim s brokou. Kup farming simulator, no to super, ne? Tak jo. Ty budu hrát toho last keepka. Půl hodiny. Protože kdyby to nebyla nějaká nula, co se schovává, tak už nás půjčne, když jsme se fightili. Takže je to na 1% nějaký skun, co se schovává někde. Nepotřebuji to kopat na nebě. Počkej, jak jako koupím Xbox Pass na kompu? To půjdu do Windows Store, nám Xbox Pass a tam pak normálně z Windows Store stáhuju ty hry, ne? Takhle to funguje? Říkám správně, ne? Nebo jsem mimo? Já doufám. Je to tak? Ok, nice. Čau. Co ti jebe? Myslíte, že mě vidí? Já nevím, jestli to stáhnu, kámo, ten recall. To má velký recall, jak svině na takovou dálku. Tak. Ne! Oh! Já nevím, jestli mi to zničil nebo ne. Dobrý. Tak se nám postavit pet. Koukejte, jo? Tak se vyhrá Fonko. Stoj na místě! Nehýbej se! Kámo, můžeš stát na místě? Ty kundo! A dost! Mě trolí.
Tam nechám vyhýlovat, on čel dolů. A... Tak co? Dej mu ten win, nebudu mu dávat vina, je ze strana nula, nezaslouží si dostat win. Se naučí hrát. Můžu ho pickaxnout možná. Ještě jeden hit do white mu dám. A nevím kolik má white, já se bojím, že ho zabiju, totiž když mu dám dva hit. Já jsem hodně krát cracknul. Okay, to mělo stačit. Právě jsem ho pickaxnul skrz zeď, ale díčí. Reason why we live.